Kapitola 0 až 20b, strana 8, cvičení 4. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme počítat opět rozklady, tentokrát budeme rozkládat na tři čísla, přitom první dvě musí být dohromady 10. Takže 16, 9 a dopočítám do 10, 1 a do 16 ještě. 6. Čili 16 mohu rozložit na 9 plus 1 plus 6. 17. 17 rovná se 7 plus do 10 mě chybí 3 a ještě do 17 7. Takže 17 jsem rozložil na 7 plus 3 plus 7. 18. 10 plus do 10 mi nechybí nic

1 plus 9 je 10 a do 20 ještě dalších 10. 20 jsem rozložil na 1 plus 9 plus 10. A teďka tak přemýšlím, na co mě to všechno bude. Já se dívám tady na ten první rozklad. Co kdybych nesečetl první a druhý a zkusil sečistit 2, to mě dává dohromady 7. Takže já vlastně tady počítám příklad 9 plus 7, který k 9 se to dopočítám do 10, a potom ještě mě ze sedmičky zbyde 6, a teď vím, že je to 16. To by se dalo použít, když bych počítal příklad třeba 9 plus 5 a nevěděl se, že je to 14, tak bych si mohl pomoci rozkladem přes desítku, kdybych tu pětku rozložil do desetí, 9 plus 1, tak a potom to, co mě zbylo z té pětky, to jsou 4, takže 9 plus 1 je 10, plus 4 je 14. To je docela dobrý využití. O tom přemýšlejte.